Kdo má námitky, nech promluví, nebo ať mlčí navždy. Čede. Mluvím. Nemluv, dej hubolik. Pozor, já mám námitky, pan Dan mě podváděl s několika lidmi, jak se svými spolužáky, tak s panem Matthewem. Ne. Ještě k tomu, počkej, ještě s ženou to byl, na ty. Ne, to bylo jenom rukou, to se nepočítá. I can buy myself flowers. Ne, ale tak vím to vážně, vím to seriózně. Bys chtěla hodně, nebo? Takže ty jsi mi dala kompliment. Ano, teď jsem ti dala kompliment zrovna v tuhle chvíli, když jsi na mě dneska. Počkejte, jdu si otevřít Word a jdu psát svatební, vole, řeč. Bestmana, protože já budu váš svědek, vy kurvy. Já taky. Verunka, budu svědek. Ne, já budu svědek. Já budu nejmenší svědek. Hej, stream. Ne, počkej, čede. Já budu uklízeč. Jo, to sedí. Tak. On to pak otevřel, jak já. Ano. Čedu. Kámo, proč to blikáte obrazovku? Já nevím, proč to bujeme. Co, když já řeknu ne, co se stane? Přeji dobrý den všemu čedu. Dobrej, Vendulka říká ne. Proč je 12 lidí na to, jak píšu svatební slib, vole? Teda... Jo, ale přišlo hodně lidí. Tak se budeš kněz, ne? Budeš oddávač, budeš podávač, vole, všechno budeš. Ne, Verčo, ty budeš ring bearer, jak se tam říká, nosič prstínků. Ringman. Tak jo, ty budeš oddávající, no. Ne, já budu svědek. Ne, ale ty tam se musíš říkat, tyto slova. Abychom oslavili... Ty nemůžeš teda dát větším, já jsem slepá. Ježiš, já taky docela. Vy jste fakt retardovaný, vole. To nemusíš mazat. Já to nemažu. Tak, vidíte to? Úplně luxusní. Nevidím. Teď už šiko, to vidím až moc dobře. Proč to bliká? Bliká. Ne, mě to zmizelo, ono to vyplo, kam to šlo? A mě ten monitor, kámo, asi se zničí kvůli tomu. Proč nemá rád chat? Ne, já nerozeznám a my ho... Kámo, reálně kroníku, vole, kroníku, pupíku, ten Word dal people leaf jak svině, vole, ten Word si řekl, ná, maud, vole, já tady nebudu. Tak, čede, počkej. Tak, budu Čech cloudovat, jo, počkejte. Teď máš mít ty růžový srdíčkový brýle, vidíš? No ale ty jsi mě ještě nedala, takže nemůžu. Srdíčko. Jsou v těch srdíčkových brýlí vidět ty srdíčka. No právě, že... Počkej. To piče. Oh my bože, on už umí z těch prstů ty srdíčka. Neumím. Ne, pořád jsou skriplej. Počkej, jdu dělat Čech Klauda. Takže čede. Vítám tu všechen čed. Dneska se podíváme, já neumím udělat dost otravný hlas. Dneska se podíváme. Ono bude stačit mluvit normálně a ono to splní svoji práci. Ale píču, když vole, ty kriple zasranej, vole. Dneska se podíváme. Ne, dneska budeme reagovat. Hodně umíš psat, hele. Hej, já píšu rychle, vole. Ano, v čem jsem se... Hezky to bliká. Velký D, jo. Daňka, ještě napiš Daňku. Ne, tak to tam napiš. Napiš to nechám. Čede! No nic, tak já jdu, tak ahoj. Teď tady má bejs. Odešel ti to? Jak se jmenuje? Když se před 3 dny potkali u mě v chatu. Vůbec jsem nečekal. Odešel ti ženich, Wendy. Že to takhle dopadne. Čede. Ne, v pohodě. Maminka, pozdravuj maminku, že se stavím potom. Dívej, to je maminka. Že to takhle dopadne. Že vznikne velká láska. Hashtag
Už. D plus. V. Kde je rovná se do píče? Jak se píše rovná se? Já jsem to tam napsal malem, hele. Jo, protože jste malý lidi, malý kreteň. A dost. Neumím napsat rovná se, takže rovná se. Velká láska, ale vy jste tak mladý, že to asi neznáte, že jste tohle ve třídě na tabuli nikdy napsali. Matthew, to nevypadá jako rovná se. No, neumím napsat rovná se, nechte mě bejt. Matthew, jenom chci říct, že ale Dan je velký. Jo, sorry. Já nevím, jak je velká Wendy, ale Dan je velký. Jakoby Wendy měří po 160 cm. Tak no, tak to je malá. Wendy je malá. Ježíš, ty seš... Kámo, ty seš midget, vole. Ty seš midget. Wendy, kolik máš centimetrů? Asi jakých 158. Jdeme do prdele. Kámo, Matthew, uklidni si Davida, jakoby. Davide. Pořádně mi zamlaskej, ještě do úplně. Ano. Pane Matthew, berte si paní kachničku. Řekla ano! Teď je to v pravý čas, Matthew. Teď je to v pravý čas. Vítám tu všechen chat. Dneska budeme reagovat na svatbu Danka jako Daneu a Wendy it's Vendulína. Když se před třemi dny potkali u mě v chatu, vůbec jsem nečekal, že to takhle dopadne, že vznikne velká, převelká láska. Jak můžete vidět, tak neumím napsat rovná se. Ale prostě před třemi dny tady potkali se v chatu, jo, hnedka si padli do oka. Ona je underage, Daniel pedofil, všechno se prostě nalajnovalo tak, jak má. A dopadlo to krásně, jsou spolu, velice se milujou a já jim to velice přeju, ale doufám, že nebudete srát na práci moderátorů, vole. Tak to nedávám, ty vole. Já taky ne. Jak to, že mám moderátora, hl? Tak, konec svatby, vole. Můžete to kliplý, prosím. Můžete to políbit, celý. Můžete políbit nevěstu, vole. Má někdo námitku, kromě já? Nevěsty a ženícha? Počkej, je to klipnutý? To je Ne, a to pak klipnu, já to pak dám ze záznamu a dám, udělám z toho video zase, vole, všechno to ne. Musím pomilkovat, vole. Kdo má námitky, lomeno mý dává polibek. Wendy dělej, ne, a Wendy lomeno mý uhýbá. Kdo má námitky, nech promluví, nebo ať mlčí navždy. Čede. Mluvím. Nemluv, drž hubu. Čede, takhle to ne. Prostě jsou oddaný a je to nezvratný. Přísahám na netopírka. Třeba nějakou. To je super, ne? Tak jo, tak můžeme si jít zahrát. Nevěsta nemá právo mluvit, ne asi. To je něco. Aha. Takže víc, protože umí chodit, mi chceš říct, nebo? Ne, to je hodně dobrý kamarád, dejme to. Jo, aha, hodně dobrý kamarád, Danieli, jo, dáme... Já chci ten rozvod, ještě počkej, to je první věc, co potřebuji. Tak jo, jdeme dát rozvod. Jdeme okamžitě dát rozvod, teď hned, děkuju. Tak počkej. Abych pak mohla zase odejít a mohla jít zase spát. Divorce music. Získá 12, no. A udělej tomu pak svod, budeš tak s Natálí ideál? Jo. Matthew, já tě hladím doslova, vrať mi moda, bo toho. Já nechci, abys mě hladil. Když přestaneš, tak ti ho možná vrátím, vole. Ok, přestal jsem. Ne, já to pořád cítím. Počkej, čum, dneska bude 22:22 a bude to cool. A za dva dny mám svátek. Čert, jdeme tady rozvíst, poslouchejte. Co budem? Co to si zahalo? Máš to přeřvaný? Co mám přeřvané? Ty to máš přeřvaný, vole.
Co mám přeřvaný, kurva? Možná tu písničku. Danko. Co? Co zprve, že už se rozvod? Kámo, nevím. Já rád nevím. Tak. Asi jsem podváděl. Tímto rozvádím pár, který jsem oddal dne, nepamatuji si to, bo mám paměť jak zlatá rybka. Ne, to nebylo 21. to bylo 20. podle mě. Večerejškem, bacha. No. Ani si nepamatuju, že jsme se vzali. To je kokot, ty si nepamatuješ výročí jako. Do píčí. Oddal dva nepodnulaté lidi. Ve státě, kde musí být 18. Ne, to já jsem, to bylo na Kypru. Tak, Čede, tímto mocí mnou svěřenou státem Matthew v chat, tedy kradis v tom chatu, rozvod Pepe Dance. Rozvádím. I can buy myself flowers. Dobře, už jsem zpátky. Budeš mi chybět. Už jsem zpátky. To je seriózní věc. Proč mám tak nakřivo kaktus do piče? Protože... Nevím. Kámo. Ten čet je nějaký živý dneska. A Matthew se hejbe, Sešli jsme se tu, abych rozvedl tyto dva uživatele mého chatu. Kouříš to pije, co jsi zdal. Tak si taky. I can buy myself flowers. Ne, ale fakt vím to vážně, vím to seriózně. Ty bys chtěla hodně, nebo? Já nemůžu. Projede kámo 1980. Dělej, já potřebuji... Nejde už, věším prádlo! Ne, hraješ s náma jenom zase. Ne, já potřebuji jít pryč teď hned, dělej. Čekám. Oooo. Věším prádlo, nejde už ne. Bejvalko, tyhle, neochází. Řekla bych, že ne. Já zkračí. Tak jo. Já ne. Tak jo. Sešli jsme se zde ohledně velice smutné události. Jak vy, jak jste viděli podle mého tance. Sešli jsme se tu ohledně velice smutné situace a já tímto mocí mě svěřenou mým chatem rozvádím pár, který jsem oddal před dvěma dny. Je to velice... Konečně! Tak je to hotové, navíc nemám, vole, já jsem se tak rozhajpoval, vole, tančením, že jako, vole, to nešlo jinak. Pozor, já mám námitky, pan Dan mě podváděl s několika lidmi, jak se svými spolužáky, tak s panem Matthewem. Ne. Ještě k tomu, počkej, ještě s ženou, to byl, na to. Ne, to bylo jenom rukou, to se nepočítá. To je podvod tohle. To není podvod. To je podvod. Na... Čum, když jsi mu jenom honil, když jsi mu jenom honil. No ne, asi, to se nepočítá. Ale tvoji spolužáci? No. No a co s nima? Brače do koudy. Počkej, ale oni mi nedali pusu. Bez taky. Tak sorry, no. Tak. To je rozvedený, přestaňte to řešit. Let's go, můžu jít pryč. Jo, ne, čau. Zůstaneš. Vejď, Matthew. Ne, ty kloníku seš jenom můj. Já jsem jenom tvůj. Can buy some flowers. Tak já mezem, už jsem rozvedená. Ne. Já jdu, neboj. Říkám. Nikam nejdeš, jdeme hrát. Nejdeme hrát, já jdu za svými kamarády podpořit. Kdyby si tak hrozně moc potřeboval, tak musíš dáno pryč, takže dělej. Ne, ona nemohla, já jsem tady rozváděl, ona nemohla.
Ne, já se chci pěkně rozloučit slušně s Verunkou. Se semínkem, který tady není na mě hnusný. Ahoj, ženo. A s Verunkou. Copak, já jsem hnusnej do píče. A s Matthewem, chtěla jsem ti říct jako prvního, pak mi došlo, že ne. A dost, já jdu dál vibovat, vole. Pojď. Tak jo, papa. Ahoj. Kaj břicho, kaj břicho, pojď břicho tanec. Ne, bez toho já nebudu tancovat. Viděli byste moje kotníky, já to nedopustím. Ne, kroníku, ne. Tobě to soukromně ukážu. Proč tady není rejčí? Peťu. Máš hezkou gitaru. Máš hezký brejličky. Od tvojí páničky máš tam piano, přihraješ na bicí, Kristo tam vysoko.